kterou tohle s tím rakouským orlem, lidi po ní chrapali, nadávali a pak jednou se našel. Byla to velice hektická doba. Bylo, člověk měl neustále zvýšený tep, sevřené srdce, pořád někam pospíchal, pořád se snažil udělat něco ve prospěch té chvílky, aby náhodou se nestala nějaká chyba. 28. května 1990 přijíždí prezident Václav Havel. Zatímco na radnici ještě částečně dožívá komunistická garnitura, lidé jsou už dávno jinde. Prostějovská náměstí jsou opět plná. Plná lidí a naděje. Volby na podzim v 90. roce byly pro většinu z nás něco úplně nového. Nikdo z nás pochopitelně už si nepamatoval volby prvorepublikové. Všichni jsme zažívali až volby v onom komunistickém režimu, které byly velice, velice jednoduché. Tam jaksi výběr kandidátů nebyl a volby dopadly tak, jak vedoucí strana předpokládala, jak si naplánovala. Občané měli možnost výběru. Zajímavé je, že v těch prvních komunálních volbách největší počet svých zástupců v městském zastupitelstvu získalo tehdy hnutí Za Moravu a Slezsko. Tohle hnutí získalo v plénu městského zastupitelstva, které bylo 50 člené, pokud si dobře vzpomínám, 14 členů. Teprve na druhém místě skončilo Občanské fórum se 13 členy v tomto zastupitelstvu. Přirozená potřeba sdružovat se, bavit se, prostě normálně být, vede k oživení tradic, které vycházejí z paměti národa. Prostě hody jsou hody a ne dožínková veselice a na náměstí jsou ti, kteří tam chtějí být. Je čas euforie, doba návratu k osvědčeným hodnotám, které si ale málo kdo mohl skutečně pamatovat, čas víry v jasnou budoucnost s cílem v demokratickém nebi, kde se nekrade a kde láska vítězí nad lží a nenávistí. Prostějov byl za první republiky bohaté město, byly zde stovky bohatých lidí, podnikatelů, měšťanů. A teď se naskytla příležitost, zákon zkrátka umožňoval, aby mnozí z nich uplatnili nárok na svůj majetek nebo majetek svých rodičů či předků a ten majetek jim byl vydáván. Vrací se i majetek města Prostějova a začíná éra obnovy. Bylo nutno rekonstruovat celou řadu městských objektů, které nebyly v dobrém technickém stavu, byly velice zanedbané. Myslím si, že stojí za zmínku pochlubit se tím, že se podařilo zrekonstruovat už z provozu vyřazený objekt městských lázní, zde na Floriánském náměstí, lázní s krytým bazénem a se saunou, i budovy některých škol v centru města. Za zmínku stojí zejména budova školy Masarykovy, Rejskovy, Palackého. Již nejde jen o kamuflážní opravy fasád, dříve známé jako Potěmkinovy vesnice. Jde o obnovu v pravém významu slova, o rekonstrukci budov, zároveň však, a to především, o rekonstrukci myšlení plošně zdevastovaného soustavným tlakem předcházejících 50 let. Věci se dostávají zpět na svá místa a to je dobře. Je totiž jen na nás, jak s nimi naložíme.
Slavnostní odhalení sochy prezidenta a filozofa Tomáše Garrigua Masaryka bylo pro Prostějovany zadosti učiněním. Pojďte, zbraň! To je náš společný úkol, navazovat na to nejlepší, co v našich tradicích je, a připomínat našim dětem a našim dalším generacím principy našeho žití, myslím v Evropě, a velikost Masarykova ducha. Tady nejde o Masaryka samotného, tady jde o nás. Kdybychom to vzali trošku systematicky, tak třeba v oblasti politické kultury je nepochybně nejdůležitějším faktem vznik politických stran a jejich spolupráce, někdy bohužel i nespolupráce, v zastupitelstvu. Byly tam samozřejmě i půtky mezistranické, ale v každém případě to kvasí, v každém případě se ta kultura zlepšuje. A pokud jde o kulturu ve vlastním slova smyslu, tak jenom co podporuje město svými financemi, tak to už dává najevo, že lidé chtějí být aktivní. Já prostě mám dojem, že se to pořád a pořád krůček za krůčkem zlepšuje. Collegium Musicum, Ochotnické divadlo. Divadlo Hanácké obce hraje poslední představení ve své staré zkušebně, zvané Kufr. Čistí si zuby jen tak s holým zadkem. Tak to vám provedu, že proč ne, když vlastně pokládají zadky. Město je zřizovatelem základní umělecké školy Vladimíra Ambroze, Lidušky, a současně i reálného gymnázia a základní školy města Prostějova. Lecos se mění. Do škol přichází nová technika, přijíždějí první zahraniční lektoři. Studenty ve Skotsku jsou... Tady jsou lepší ve škole. Ještě mají respekt pro učitelky, učiteli. A u nás to je Češi. A ještě ty studenty tady chtějí mluvit anglicky. Mají jako motivace. Sport patří k fenoménu 20. století a zájem médií, především televize, tento prvek ještě umocňuje. Rychle nahoru, Tome, rychle nahoru. Než se vrátí. Mladí fotbalisté mají celou sportovní kariéru před sebou. Čestný občan města Prostějova, Robert Smělík, pak dosáhl až na samotný vrchol sportovního snažení. Vážení přátelé, už je to v této chvíli jasné. Už teraz, 250 metrů před cílem, je jasné, že Robert Smělík získá zlatou medailu. Nebude to nový československý rekord, ale my dvíháme na komentátorskom stanovišti ruky, protože Robert Smělík zastává olympijským vítězem. Fantastické, Robert, králom, atletickým králom sa stáva 23-ročný rodák Ivane pri Prostejove, ktorý svojich rodičov pozval sem do Barcelóny na najväčší deň svojho života. Tu je Robert Smielík. Robert, jak sa tešilo doma? Tak je to perfektná atmosféra, vynikajúci počasí a jsem rád, že se mi podařilo ukázat taky domácím divákům, že něco dokážu. Díky. Karel Nováček, Martina Hingis a další velké světové hvězdy dostávají pojem tenisový Prostějov do světa. Přirozeným vyvrcholením práce klubu bylo vítězství družstva v extralize v roce 1995, a velký, nově postavený společenský a tenisový areál tak zažil jeden ze svých prvních vrcholů. Halo!
každý je vlastně spokojený, vítězství je tady a no, to bylo vlastně cíl celé té ligy, no. Hokej v Prostějově je bezesporu pro lidi sportem číslo jedna. Lze si jen přát, aby výsledky byly co nejlepší, aby v družstvu hráli ve velké míře vlastní odchovanci a hala byla stále plná nadšených hokejových fandů. Oděvní průmysl Prostějov. Kombinace síly tradice a moderních technologických postupů výroby. Firma, bez které si život v regionu nelze představit. Ukázat se, předvést se, zaujmout odborníky a hlavně kupující, chrlit neustále nové kolekce, udržet si výsadní místo na trhu. Druhá polovina 90. let je ve znamení nástupu zahraničních investic. Staví se nové továrny na zelené louce, vznikají nové pracovní příležitosti, které pomáhají řešit otázku zaměstnanosti ve městě po rozpadu některých tradičních výrobců. Budují se nové české privátní konfekční závody, hledající své místo na trhu. Vznik nových nákupních center a supermarketů je odrazem doby. Prioritní je stále otázka bydlení. Lidé znovu začínají stavět rodinné domky. Staví se i domy s kvalitními byty. Myslím, že patří k pozitivním rysům vývoje Prostějova ve 20. století, že město nikdy nezapomínalo na řešení sociálních problémů. Už počátkem století i v 90. letech na tuto tradici navázat. Prostějov se mění. Nová výstavba rozšiřuje aglomeraci směrem k Plumlovu. V historickém jádru města se zaplňují proluky a nároží novými budovami. Jaký ten Prostějov vlastně je? Prostějov, já se domnívám, že je do jisté míry město konzervativní. Třeba zrovna to korzo, které se v Prostějově jaksi pěstuje více než 100 let, já to samozřejmě 100 let nepamatuju, já to pamatuju jenom 50, ale je to určitě více než 100 let, je svým způsobem konzervativním prvkem, protože na tom korze se shledávají lidé a shledávali se v sobotu a v neděli v podvečer. Nejen městem konzervativním, ale často přímo kráčícím s dobou. Některé věci si snad ani nelze vymyslet. Hamburger, párek v rohlíku, hot dog a billboardy. Armáda do Prostějova patří a hraje v jeho životě významnou roli.
Pokud hovoříme o elitě armády, já bych hovořil o elitě jako o něčem výjimečném a chtěl bych říct, že výjimečnost výsadkového vojska v této posádce spočívá především v profesionálním přístupu k plnění úkolů a k samostatnosti a zodpovědnosti a ve vztahu k tomuto druhu vojska. Posádce Prostějov je výsadková jednotka a musím říct, že tato jednotka svým profesionálním přístupem a především vztahem, který mezi lidmi panuje, je pro mě výjimečná a proto jsem rád, že mám možnost velet této jednotce a mám ji ve své podřízenosti. Pokusili jsme se zachytit 100 let vývoje města. Dokumenty o současných lidech i tradicích místa, ve kterém žijeme. V dějinách nelze měnit, nelze přepisovat. Všichni ti starostové jsou součástí historie a proto tady tedy zůstanou všechny obrazy, i když se vedla v určité fázi vývoje po tom roce 89 debata o tom, jestli některé obrazy neodstranit. Samozřejmě osobnosti na obrazech zobrazené nás různým způsobem inspirují, některé nás neinspirují vůbec, ale jiní jsou pro nás vzorem téměř nedostižným, zejména tím, co svým duchovním rozměrem tomuto městu dali. Já si přeji, abychom měli, nechci být zase neskromný, 150 let, ale já věřím, že už to bude prostě bez těch válek na pořád, ale abychom měli i aspoň 50 let klidného vývoje zaměřeného jedním směrem, a to směrem k těm osvědčeným konzervativním hodnotám, i když to možná zní starosvětsky, ale prostě konzervativní hodnoty, myslím, rodinu, jakousi rodinou jsou náležitost, výchovu, možnost výchovy těch dětí v rodině a nakonec i jakési to pospolité žití ve městě.